No, chcę to pomalovat také ještě, až na chvíli zostaneme, protože následující píseň bude píseň, kterou jsem zpívala v Superstar a bude to píseň zo čtvrtého finálového kola, které je slovenské takových rokových nádych, moc je to píseň je roková. A bude to nádherná píseň, nádherná báda od zpěvačky Šerokonor na Finkrtá studiu.